Čau, já jsem Homer, toto je Dom a toto jsou News from the Streets. Proč je se mnou ve videu černej? Tady ty skurvený multikulty mi furt někdo cpe. Jsme v Čechách, ne? Tak sem dejte Čecha. Je 21. storočie, žijeme v multikulturnej zemi, v Európe, kde se stretáme s různými rasami a s různými... Tady to mě sere, jdu na kebab. Já těž. Hráč Lakers Nick Young potvrzuje svou přezdívku, která je Swaggy P tímhle hodem, respektive tou oslavou potom. Možno se dočkáme boxerského zápasu Celebrit, kde se utkají Chris Brown a Rihanna, teda Chris Brown a Soulja Boy. S Rihannou se už vlastně pobil a skončilo to výhrou pro Chrisa Browna. A Soulja Boy si také smazal Instagram, jestli je to nějaká depka nebo součást tréninku, to nevíme. Aplikácia Vine nás už oficiálně opustila a teraz se bude měnit na kamerovou aplikaci. Designer nám týzuje svoji spolupráci s Migos. Značka Jordan představila model Son of Mars vo farbe Fire Red. To jsme asi úplně nepotřebovali, ale dík Nike. Big Sean nám posílá nový video single Moves. Motherfuck the whole industry, half of these niggas my mini-me's. I got this bitch going off more than breaking and entering. You hot for a minute, me, I make this shit that lasts for infinity. Hop in the booth, man, that shit like a gym to me. Don't test the agility, silly, silly, thinking that the negativity you talking could ever fuck up the tranquility. Jak vznikol McDonald, nám ukáže film Founder, od ktorého máme prvý trailer. Jak McDonald skončil, ja som všetok zjedol. There should be McDonald's everywhere. Sea to shining sea. I could be growing this thing at twice the pace. Let's just slow down a minute. Adidas nám odhalil jejich NMD City Socks 2. Samsung Galaxy Note 8 by mal mať 4K display a pozor, nemal by vybuchovať! Kendrick Lamar nepolevuje a společně s Reebokem nám představuje první kolaboraci na modelu Club C. Facebook Lidl celkom slušně utrhl facebookového rasistu, ale aspoň byla sranda sledovat celý den těch nasraných lidí. Vědci potvrdili nový orgán v lidském těle, to znamená, že učebnice přírodovědy se budou přepisovat. Slovenský pilot v Kanadě se najbal a odpadl v kokpitě. Co jste čakali, keď zaměstnáte Slováka? Sony posílá video, kde nám ukazuje, co nás v roce 2017 čeká na PlayStation. Takto by to vyzeralo, keby mali členovia ISIS za ženy pravé Američanky. Oh babes, I love it. You look gorgeous. She looked massive. You're gonna need a lot of Semtex to kill that one. Emily Ratajkowski nám ukazuje nabíjení smartphonu OnePlus 3. Američan sa na natočení YouTube videa vydal na zasnežené Slovensko. It's like there are no people in them today. It's kind of like time stopped. Porsche skončila exkluzivní smlouva EA Games, to znamená, že tyto auta se nyní budou objevovat i v jiných hrách, například v iCars. Soutěžní otázka pro tento týden zní, proč má Homer na senkulichu písmeno R. A ty, co to doopravdy vědí, ať to nepíšou. Tomu R zmrdí.